Tak zhodnocení dnešního utkání, asi jediný, prohráli jsme, bohužel se nám nepodařilo zvládnout tenhle ten zápas. Asi víc to nějak hodnotit nebudu, bohužel. No. Tak já myslím, že jsme viděli zajímavý bojovný utkání z obou stran, proběhly tam emoce, padaly góly, 7 branek, spousta zajímavých situací před oběma brankami, takže já myslím, že to utkání bylo zajímavé pro všechny, po všech stránkách. My jsme zvítězili, takže konečně se nám podařilo doma taky zvítězit za 3 body a jsme spokojení, že jsme porazili první mančaft z přeboru a trošku jsme to zdramatizovali aspoň. Těžko se hodnotí, že jo, prohráli jsme. Ani nemůžeme říct, že jsme byli lepší. Myslím, že z toho udělal frašku trochu rozhodčí, ale prohráli jsme se ten zápas sami. Bylo to hrozně kouskovaný. A faktem je, že každou chvíli, když člověk dostal balón, tak hned mu šli po nohách, ale nemůžeme dostat 4 góly, to je těžko se pak vyhrává. Neuspořádaný výkon z našeho pohledu. Tak já souhlasím tady s kolegou, že to bylo dost neuspořádaný zápas, no. 4-3 mluví za vše a nebylo to asi úplně koukatelný pro diváka. My jsme rádi, že jsme vyhráli a museli jsme tomu přizpůsobit i ten výkon, že když jsme hráli hezky, jak jsme dostávali 4 góly, dneska jsme teda dostali jenom 3, ale 4 jsme dali a vyhráli jsme. To jo, síly jsou a myslím, že natrénováno máme. Dneska jsme dokázali hrát, takže dokonce, možná kdyby nám nechal rozečít tu poslední šanci, tak bychom to dokázali s tím něco udělat ještě. A věříme, že to zvládneme. Pořád ještě máme 4 body náskok. Já si myslím, že určitě jsme se nepřiblížili, ale že bychom se nějak extra zdáli, to si taky nemyslím. Pořád to máme v našich rukou a dokud to tak bude, tak si myslím, že není nějaký čas na paniku nebo na nějaké větší řešení ohledně toho. Takže nepřiblížili jsme se, ale taky jsme se nezdáli úplně. Zklamání, jako nám se nepodařil vstup do jara. To bylo ovlivněné spoustou okolností, takže já nemůžu hovořit o zklamání. Spíš jsme se nedokázali vyrovnat s těma situacemi, které tady u nás nastaly, že tam byly nějaké zranění. Nedařilo se nám výsledkově, herně to nebylo tak nejhorší, ale prostě my jsme nedělali body a to bylo, takže pro mě je zklamání spíš ten začátek té jarní části. A jinak uvidíme, jestli zklamáním, asi nemůžu hovořit o zklamání. Nám se nezdálo, my pořád jsme první, jestli správně počítám. Uvidíme, tak jako Králice musí vyhrát, že jo? Všichni ostatní musí vyhrát. My musíme příště zase vyhrát. No. Uvidíme zájem a zkusíme 3 body a pojedeme dál. Třeba už pak budeme po Bohemce chytřejší zase. Já myslím, že o záchranu nebudeme, tam jsme měli špatný začátek jara, ale bylo to, říkám, způsobený tím, že jsme si mysleli, že jsme větší fotbalisti, než jsme, a hráli jsme fotbal bez obrany a nezodpovědně a dostávali jsme každý zápas 3-4 góly. A teď jsme prostě začali trošku zodpovědněji bránit a hrát na rychlejší protiútoky a nese to nějaký ovoce, no, i když, říkám, herně to není žádná sláva, ale musíme se dostat z toho sami tím, že budeme hrát poctivě. Ale jako zklamání si myslím, že ne, tak já nevím, samozřejmě chtěli jsme hrát do nějakého 3., 4., 5. místa, ale prostě musíme se podívat na ten kádr, který tady je a prostě nás je 12, 13, už nemáme pomalu 3 na střídání, takže se to doplňuje Bčkem, Cčkem pomalu, takže jako musíme se dívat taky na tohleto. Tak já si myslím, že už asi tak poslední 2-3 zápasy byly pro nás těžký, nebo připravujeme se na ně jako na těžký zápasy, čekají nás taky další těžký zápasy, takže jdeme dál, čeká na 4 zápasy a jdeme do nich na 100%. Tak my hrajeme každý zápas tak, aby jsme prostě uspěli v tom zápase. Samozřejmě jsme byli v situaci, kdy jsme to trošičku asi sledovali intenzivněž tu situaci pod náma, ale myslím si, že spíš se díváme, kam bychom to až ještě mohli vytáhnout ve zbylých zápasech, než aby jsme koukali dolů, to ne.